Já to mám udělaný tak, že mám jasně daný, kdy pracuju a kdy jsem s tou manželkou. A mám to každý den, tím, že já jako si neberu třeba víkendy volný, pokud nejedeme někam třeba na víkend na nějaký výlet. Pracuju většinou od rána, já brzo stávám v 5 hodin, pracuju od 6 do 12 a potom jsme spolu. A potom já si dám ještě třeba posilku pak odpoledne a zase pracuju večer. 2-3 hodiny večer minimálně. Abych měl kolem těch zhruba 8 hodin. Jsou období, kdy pracuju víc, samozřejmě připravím jí na to. Je to hodně o té komunikaci.